Tak, ahoj, ahoj, se omlouvám, minule jsem byl vyrušen, takže jdeme na to, ty vole, fakt se rád jsem lazum. Ale musím rád, protože já jinak cípám, takže obětuju můj chraptěvej hlas a jdeme rád. Takže, já to přeskočím. What? Ajzle! Yeah, au! Kurva! Pani, ninjo, tasmánskej čerté, vole. Au! Ty vole, co tady na mě zkoušíš jako kurfu, vole? Kurva, já chcípnu! Ha! Ha! Ty vole, trošku silný hajzel tady je. Cípni, vole! Ne. Tady je. Počkej. Musím se tam topením, je zima. Ne, nevystřelíš ani za hovno. Kurva, mám mušku jak silný. Ty vole. Oh. Umři, prosím. Jo? Ne. Nabi. Tak a pojď. Ha. Ty vole, ještě ty tady seš. Jak melou, když se rozprskne. Super. Jdeme na to. Come on, baby. Sniperka, Fordovi. Ale ty životy, já mám jí někde medical něco, ale já nevím, jak se to používá. Nastažná mina, přetížení, omračující střela, opevnění, masakr. Od, to ani nevím, co je do prdele. Ale... No. Nevím, zvyšoval jsem si kapacitu medy něčeho. A nevím, jak se to používá. Jo, už jsme přidali, hajzle. Sebral kredity a nepřidali se. Och jo, byl zase zlý, safe. Na, klid, a jak mě skočím dolů, tak si to tohle, mrt. Já to říkám. Oh. Počkej vole. Adrenalin. Zápalnou munici. Dělej. Kurva, má výdržák, hajzl. No tak. Ne. Nesmí se přiblížit. Pytelec, kurva. No tak. To umíš. Mamma mia. No tak. Blbý sklo, skurvený pozdo. Dáš si piču ze mě? Never, ty vole. Jak to mohu přežít? To sklo prasklo a já tam oni kropím celý zásobník, ty vole. Kunda jedna. Mčky, jak jinak. Jdem. Cukry, to je to přesnější. Pojď. Pojď. Baby. Dobrý, já se tam ještě vykouknu, pohodě. Nesnáším ten kouř, hovno vidím. A to je asi účel, co? Nevím, kam umířím. No tak. Dying! Bitches! Co má takovou výdrž? Jaj!
cheats. To není možný, že mě dá. Nějakou obtížnost to mám do prdele. Mě říkají, že nenormální. No! Fakt, že jo? Normální ten. To není možný. Mám, nepoužívám schopnosti, já vím, ale ty vole. Že nerád magičuju. Beru jako, jako, já to beru jako kouzlo, víte? No tak, použij to. Wow! Jebat. Zápalná munice. Granáty, vole, dělej, tak hoď ten granát! Ještě. Tak ještě vydržíš jeden. No tak. Hodná holka. Mrt! Je volt! Už padá. Ne, se mi zdá jenom. První pomoc, jdeme k hovnu. A sakr? What? Co to zase bylo? Za tlakovou sračku. Tak! Umří pro dobro lidstva. Jo! Už se rozpad. Na atomy. Tak. To moment. Ta blbá zbraň. Tak jo. Když já najdu tu skurvenou sniperku. Tak. Mrt! Alvrerči. Dobré. Ještě někdo? Super. Save game. Saving game. Jdeme. Jdeme. Hurry up. Tamhle je! Idio! Čerta jedno! No, skvělý. Kdyby to tu dělal každý, tak se můžu sebrat a odejít. Vidíme se dole. Ty vole, doufám, že ten hlas nezní tak debilně, jak to, jak to slyším já, protože je slio. Tak to je prdel. Byla vysoká. Jak můžeme dohnat nějaký vítr? A jumping! Did you feel that? Ne. Gunman, get down. Jo, Ashley se stala tou spektrou toho Udina. Oni nabídl, ten Udina i Ashley nabídl nějakou nabídku o pozici spektry. A ona to teda přijmula. Takže proto teď jakoby chrání. Drž. Get out of the way, Ash. I can't do that. Ne, nestřílej. Shepard admitted to working with Severus. For all we know, she's still with them. Must have been a bad breakup. Those bodies back on Mars were all Cerberus. Observe. Here is Consular Eschiel being shot in CSEC headquarters. Here is Commander Shepard pulling the trigger.
A hovno. What more do you need? Shepard, there are Cerberus soldiers in the elevator shaft behind us. If you open that door, they'll kill you all. What Shepard says is possible. Unlikely, but possible. We don't have time to debate this. We're dead if we stay out here. I'm overriding the lock. Stand down. A tady znova musím dát, to, kdybych dal tohleto umře, kdybych dal tohleto nevím, ale no možná, musím dát tohleto prostě. A ona by měla na to skočit, jakoby uvěřit jako. A kdybych to nedal, tak by umřela. Tak bych ji prostě musel zastřelit. A teď by mě právě zajímalo... Ty svině. Cípni! Get the council back and cover that door. The door. Klid. Jsem tu já. Bailey. Made it as fast as we could, Shepard. Looks like you took care of things. Then it's true. We were in danger. But I don't understand. You said Cerberus was right here. Cerberus was right here, but they beat feet into the Keeper tunnels when they figured out we were coming. Sorry, Counselor, I'll say it plain. Shepard just saved the lot of you. And I owe you, Shepard, for our lives, and for brokering a deal with Primarch and the Krogan that I never could. Už bylo čas. Too bad it took this to get you on board. We will not make that same mistake again. Shepard, do you have any idea why Cerberus would do this? Honestly, no. But I plan to find out. All right, people, principals are evacuated. We got a tunnel and a million more places to secure. Move it. Heh. Takže, ty vole, ty jsi ještě živý? Yes. Things didn't go as planned. The council's still in control of the Citadel and Udina's dead. Udina was expendable. Now what? There are other plans in motion. I'll fill you in when you return. I'm surprised you let Shepard get the better. Záhadný, budeme mu říkat Tommy. It won't happen again. Tommy říká, uvidíme. Lol. Tommy. Tommy. Citadela. We looked over every centimeter of those tunnels, Shepard. Your Cerberus pal is made out of smoke and mirrors. He likes to fight. He'll show up again. Pardon me if I'm not reassured by that. We can't even get an ID on him. He released a VI into the Citadel system that erased footage of him wherever he went. Probably the same VI that got doctored footage of you to Udina so fast. Whoever this guy is, he's a pro. He's as mortal as anyone else. He'll make a mistake. I hope I'm there when it happens. We lost a lot of good people today. Speaking of, I need to go check in some wounded. Take care of yourself, Shepard. Yeah, yeah. Nobody. Pohodě. Já si myslím. Tak. Teď se podívám, jak jsem zlej. Ne. Já se omlouvám, mi to vypadlo zase opět, ale už to nebude vypadávat. Takže. Tak jo. Co tady je? Tady nemusím se nic, tady komandér, tady nemám nic. Tady mám tu Ariu lokalitu, tam se musím podívat. A důstojník Nolesova. Je jasný, tak já si teď vyřídím něco a ještě vám to zapomněte na něco důležitého. Tak. Pěláte se do tohle baru, tady jste ještě nebyli. Jo, tady to jede, dámy a pánové. Jo, takový barík pěkný. Se mi líbí. S tady tou ženskou, já nevím, jestli s ní mám pověce nebo ne, uvidíme. Look who's here. The Blue Sun's blood pack and eclipse are in my pocket. I'll send them to war when you're ready for. Is there anything on your mind? Už asi nic.
What exactly have I acquired? An army that's willing to fight dirty, to do the things your respectable militaries won't do. Eclipse mechs and Vorcha legions are excellent candidates. Well worth the little song and dance I had you perform. Jasný. Whatever you say, Arya. Dobrý. Don't be a stranger. Že tohle jsme získali, měli bychom získat nějaký žoldácký, nějakou žoldáckou armádu. Tak ještě tady mám toho důstojníka, že ještě moment. Tohle to je takový pumpa, tvé. Pumpa. Kde je Timon? Tak, já vám to zapnu, ať se taky můžete pokochat. Tvé tady něco spadlo, tady něco buchlo. Ne, vlastně tady byl přepadený vlastně. Já jsem se nemohl zvyknout, tady to předtím takhle nebylo. Jsem zapomněl, že vlastně to bylo přepadený tady všude, tyjo. No, pěkně to tady dali. Počkej, já musím, kudy musím jít. Tudy. Dobře to tu zřídili, tyjo. Ty vole. Jel. Počkej, kde to je? Šestka, má být Liara někde. Tak se s ní pokecám, jestli můžu teda. Kde? Je to modrý a ošklý, kde to je? Jestli Liara? Počkej, ultralehké samopál, zbroj kolektor. To vypadá jako dobrá zbroj. Model si tady. Já nevím, jestli to mám koupit, ale asi ne, to se mi moc nelíbí. Když vypadá to docela drsně. Ale nikdy jindy. Teď hledám Liaru. Ahoj. Excuse me. I'm sorry. You need to hear this. Co? Co jsem jim řekl? Kurva, kde je ta Lilda? Tady by se mi zdal, to je ona, ne? Ne, to není ona. Ty vole. Je na šestce. Place Market. Já ji najdu. Lilao, Liaro, tamhle je. Myslím, že mám být ten pláží, jim se můžu takhle najít. Jsem in game, tak pojď. Hello, Shepard. Ha? Nic mi neřekneš. Jsi naser. Tak ještě... Důstojník Nolesova. A ta je někde na pětce, takže nahoru. Commander Shepard, do you have a minute? No jo, mám. Jo, to je tady moc, super. Can I help you? Jordan Knowles, E-Crimes. It's an honor to meet you, Commander. I've got a saboteur hacking key systems, power, communications. It's bad. If you've got time to help, check out this console. Got it. Looks like a collection of access codes. They're Batarian diplomatic codes, from back when they had an embassy on the Citadel. If you can use your Spectre access to find them, I can shut them down. I can access restricted intel at the Spectre office in the embassy. If I find anything, I'll let you know. Super. Takže musím jít do tady to. Jasný. A už jsem dělal nějaký questy, takže se tam rychle dostaneme. Kolik je tam to granát? Dobře, že tady fakt zřídili teda jakože. Jo, dal jsem si teda formálnější obleček na vycházky, tady ten, jak vidíte. Počkej, ještě bych se mohl podívat tady, totiž byl taky někde obchod. Tady myslím. Medúza. Výzvedná kapuce, to nechci. Ale medúzku si koupím. Sice nevím, k čemu mi bude. Jestli třeba není to akvárka, co mám tam. Hele, ne. Co to je? Bojová zbroj Canberra. Exotický, že to si koupím. Gelové termální potrubí. Hej, myslím, že to je ono, co chtěl ten Adam. Zbroj Canberra, nevím, jestli ta zbroj Canberra moc nelíbí. Ne, nechám to být zatím. Nechám to radši takhle zatím. To jen ty kulky po těch, ne. Myslím, kam hodili všechny ty těla. Tak, dobře, bychom měli mít pro to Adama to termální potrubí, ale uvidíme, jestli to bude ono. Protože sám tisícovku se mi zdá nějak malinko.
Velvyslanectví. Mám 70 giga místa, takže můžu nahrát mě celý den, tyjo. To bude super. Tak, rychle do té spektry a pak jdeme okamžitě do akce. Ještě se vrneme na Normandii, jsou nějaký úkoly na Normandii a... Hurá, hurá, hurá. Co to bylo? Se mnou chtěl někdo mluvit? Na to odklik? Že jo? Co mi to tak zdálo? To je jenom pozdě. Tak, mrknem. Pozice patarského pacienta. Bla, bla, bla. Lze objeví. Aktivovat. Tak. To bychom měli. A teď, počkej. Komandér Belly, ne. Počkej. Laboratorní služby. Konzole. Super. Takže musím ještě... Nebudu nemocnice, úžasný. Ach, já když tak čím nemocnice, moment. Tak. Laboratoř. Kam běží? Lol. Konečná nemocnice je pěkně plná. Ty invazy. Jenže jak se tam dostat? Jo, dobrý. Všem, jak se sem dostat. Tak, uhněte mi. Knowles, this is Shepard. I found one of the code locations. Okay, I'll shut it down. Just need to authorize your Spectre status. Someone used this to cut off power to a dozen life support machines in the hospital. Okay, that access code is officially disabled. Can you find any more? Co děláš, prdel? Já tady nebudu lítat pod citadele, ty vole, a hledat nějaký... Och bože, Doc Normandie, tady je ještě jeden. No, to je úžasný, ty. Ještě Normandie, no ale já nebudu tady lítat pod citadele hledat nějaký skurvený kódy, jej. To nebaví ani mě, ani snad vás, škoda času a disku a místa a všechno možný. No a prostě tady ty vedlejší úkoly, vidíte, já tady ty vedlejší úkoly prostě nebudu natáčet, protože to je šílený, tyjo. Je to sice zajímavý, ale buď bych to musel furt stopovat. Takže je takový nepříjemný. A nebo prostě bych... Konzole tamhle, no. To je poprý konzole, jak jsem se, že tady budem PlayStation nebo Xbox, ty vole. Tady je tohle krabička, automat, ty. To je úžasný. Mě se trošku seká, se zkontroluji moment. Co pak to tady je? Co to je? Co to je? Selek Vaz, documentary maker. Please, maybe you can help. I'm trying to document the stories of the refugees coming to the Citadel. Their loss, their sacrifices, their moments of bravery. Something holding you back? CSEC won't allow me on the docks. They say I'd be disruptive. But you could catch a few quick shots for me. Mm-hmm. There are lots of refugees on the rest of the Citadel. It won't have the same impact as seeing crowds trapped on the docks. We all need to help each other. I want this documentary to shock people into action. Okay. Good idea. The galaxy should see what these refugees have been through. Thank you, Commander. That's exactly what I'm hoping for. If you could just take a few shots with your Omnitool in the refugee camp. I'll be here when you're done. Úžasný, ještě budu točit, no ha, ještě budu dělat kameramana, ne? To je úžasný. A já mám málo FPS, mi to seká, moment, já si musím něco to... Ne, tak nevím, proč se mi to seká, ale mám málo FPS. Tak, tady jsou ty, tady to. To jsem jako natočil už, jo? Asi jo. Asi mám kameru je připíchnutou na to. Ty ale ty lagy to mě docela sere, ale. Ale jako fast. A nemám žádný antivirák nic spuštěný a prostě z ničeho nic se mi to laguje.
Místa mám dost, všeho mám dost. Hej, já nevím. Zdravotní personál. Can I talk to him? Only if it's important, Commander. He's hurt bad. Take down the sedative a bit, but hurry. I peg his survival at 50-50. Ne? To já jsem zase nechtěl takhle riskovat. Go away. Nothing to say. Not even what a terrorist is doing on the Citadel? Get away from me, human. You didn't answer my question. Your alliance wiped out my world. Blew up a relay that turned my planet into ash. Paragon had people on it. Families. Struck back. For them. The alliance destroyed the Alpha relay because the Reapers were about to come through. Easy for you to say that now, that... You want to punish me? Unplug the sedative. I meet you and my family. Ty vole, já nevím. Já nevím, byl jsem na velký bolesti, tak... Já nevím, ty vole, co to je? Že se má velký bolesti, tak zase... Ty vole, já nevím. Kurva, já zase budu zlej. Asi. Ty vole. I'm done here. Good. He'll cough himself to death without a sedative. No, wait, Just take it easy. There. Čekaj, já nevím, ty. Ale jo, reputace se mi zvýšila, takže snad dobré, no, ale... Ty lagy mě teď úplně jebou. To je nějaká nová buchna. Nic moc. Tam je něco ještě, co bych mohl si natočit, hádám. Tady mě nic nečeká. Tady jsem skončil. Jo, takže už by to mělo stačit, jo. A teď tě sežeru a nedám tě, ty svině. Ne, no tady to konzole ještě to poslední, doufám, že poslední. Knowles, this is where the last access code was used. What's that, Commander? I'm losing your signal. Oh,